Ahoj, jsme tady s dalším dílem, tentokrát pro lehce pokročilé. Dozvíte se pár rad a tipů, jak si zlepšit vaši techniku, ale zároveň vám řeknu nejčastější chyby, které se na kopci dělají. Jedna z nejčastějších chyb bývá, že máte těžiště během jízdy posazené moc vzadu. Na tuto chybu bych vám doporučila super cvičení, které mám já vyzkoušené mnohokrát. Nepotřebujete k tomu hůlky. Během jízdy jedete bez hůlek s rukama vepředu. Na konci oblouku tlesknete rukama za zády, kdy se vám těžiště dostane dopředu, ruce vrátíte zpět. Toto cvičení se používá i hodně mezi závodníky. Já s ním mám velkou zkušenost, používala jsem ho skoro každý den předtím, než jsme šli do bran. Další častou chybu, kterou vidím na sjezdovkách, je, že míváte tendenci dávat ruce dolů ke kolenu. Není to dobře. Ruce jsou vaše těžiště, pomáhají vám být vepředu. K této chybě bych vám doporučila cvičení, kdy si chytnete hůlky na šířku vašich ramen přirozeně před sebou. Snažte se nezatáčet ramenama, ale držte ruce vodorovně před sebou. Budete mít menší stabilitu, ale určitě vám toto cvičení pomůže k tomu, že budete mít tendenci dávat ruce před sebe a ne dolů ke kolenu. Během oblouku stojíme na vaší vnější lyži, ne na vaší vnitřní. Je to častá chyba, lidi si to pletou. Vyzkoušejte si cvičení, kdy si chytnete hůlky do půlky a snažíte se, když jedu doleva, pravou rukou zatlačit do pravé nohy do pravého boku a levá ruka směřuje nahoru. A když jedeme na druhou stranu, vystřídáme, levou rukou tlačím do levého boku, pravou ruku tlačím nahoru. Je to dobrý tip. Tentokrát tip pro větší experty, když už jste si jistí ve vaší technice a chcete si jenom zlepšit techniku o krok dál. Takzvané křížení. Ruce máme přirozeně před sebou, v oblouku je to v menší rychlosti, jedete, spodní noha je pravá noha, levou nohu překřížím, končím oblouk, přešlápnu na levou nohu, překřížím pravou. Toto cvičení je těžší na vaši rovnováhu, vyzkoušejte si ho nejdřív na rovince, v pomalejší rychlosti. Pokud už si budete jistí, chcete jít ještě o krok dál, můžete klidně použít cvičení předchozí, dát si ruce před sebe a to samé. Dejte mi vědět, jak vám to šlo, není to moc jednoduché, já jsem zvědavá. Důležité je taky nezapomínat na váš pohyb nahoru dolů. Není to myšleno extrémně, ale musíte ten tlak do lyže být postupný. Takže když začínám oblouk, snižuji se dolů, končím oblouk, uvolňuji tlak a přenáším do druhé strany a opět tlak dolů, zpátky nahoru. Všechny tyto cvičení vám pomůžou k tomu, abyste měli oblouk čistější a nesmíkali. Uvědomte si, že čistý oblouk bude mnohem rychlejší. Smíkaný oblouk se jezdíval dříve, když jezdili vaše babičky a tak dále. Carvingový oblouk je nový trend, nový směr a určitě si ho mnohem víc užijete. Nejčastěji se na sjezdovce setkáte s obloukem kratším, slalomovým nebo obřákovým delším. Slalomový je takový mnohem dynamičtější, fyzicky náročnější, kdežto obřákový je plynulejší a určitě ho doporučuji dělat pouze, když máte kolem sebe prostor a není na sjezdovce moc lidí. Samozřejmě je potřeba upravit váš styl dle toho, jaké panují sněhové podmínky. Můžete se potkat s čerstvě nasněženým hlubokým sněhem, kde bych vám doporučila dát nohy blíž k sobě a vaše váha je lehce vzad. Nejlíp se samozřejmě jezdí na krásně upravených sjezdovkách, kde si můžete užít váš styl dle svého gusta. Na co vás ale chci upozornit, je jarní přemrzlý sníh. Tento sníh je velice nebezpečný v tom, že je velice rychlý, tvrdý a dost často si neuvědomujeme jeho nástrahy. Dávejte na něho pozor, nespěchejte, první jízdu si opravdu jenom vyzkoušejte, co ten sníh dělá. Když už je sjezdovka opravdu rozvoraná, jsou tam muldy, brambory, tady si dávejte pozor, nejezděte rychle, dejte si radši delší oblouky ze strany na stranu, nikam nespěchejte, hlavně v pořádku dojet dolů. Takže makejte na sobě, zkoušejte nové věci, zlepšujte svoji techniku, ať se na vás na tom kopci přece dá dívat. Čau v příštím díle. A ty, nezapomeň odebírat náš YouTube kanál, jinak tě čeká